Self-image and some of the basic things that you need to get right mentally to understand what you've got a hold of and how to influence other people. Dneska budu mluvit o duševním postoji a o sebevědomí a o některých základních věcech, které si potřebujete dát v sobě do pořádku, abyste pochopili, co máte v rukách a jak ovlivňovat další lidi. You could take what we're going to put out here because this is what we've used to build the business to the point that we have right now. And we're going to share everything that we know with you as much as we can, time allowing today. A to, co vám dneska dáme, můžete bez obav použít, protože tyhle postoje nám pomohly dostat ten biznes tam, kde dneska jsme. A řekneme vám všechno, co víme v rámci času, který na to dneska máme. We want people to have this business. We want to share the wealth of America with the people of America. My vedeme lidi k tomu, aby vlastnili tento biznes. Vedeme je totiž k tomu, aby se i oni o bohatství této země dělili s lidmi této země. There's many reasons why that we want to do that. So right. Yeah, we want people to be successful. A je spousta důvodů, proč to tak děláme. Ano, rozhodně. Chceme, aby lidi byli úspěšní. Because we have a better country when there's more successful people in it because they have more to give up. Protože budeme mít lepší zemi, když v ní bude žít víc úspěšných lidí. A budou si ji víc chránit, protože mají daleko víc co ztratit. I don't care who you are. I don't care who your mother and daddy happen to be. I don't care where you came from. I don't care where your ancestors came from. But you can build this business if you'll only believe and if you'll get your own stinking thinking attitude cleared up. Je úplně jedno, kdo jste, kdo je vaše máma a táta. Je mi jedno, odkud pocházíte vy a vaši předkové, protože vím jednu věc. Tenhle biznes můžete vybudovat, pokud tomu budete věřit a pokud si dáte do pořádku svůj smradlavý duševní postoj. Now you see, all of us have this disease known as stinking thinking. We talk about it all the time. A nebojte, tu nemoc zvanou smradlavý duševní postoj tu máme všichni, proto o ní pořád mluvíme. You hear several people talk about the fact that attitude is important, and it certainly is. Už jste to slyšeli od mnoha lidí, že duševní postoj je důležitý a rozhodně je to tak. You see, the thing that we all have to get in line is our own self-image. Víte, to, co si všichni potřebujeme dát do pořádku, je naše vlastní sebehodnocení. Now today I want to ask you, what is your self-image of yourself? A tak vám chci dneska položit otázku. Jak vy vidíte sami sebe? What is your own personal self-image? Jak vy sami sebe vnímáte? Do you know that we find that most people put themselves down for one reason or another? Víte, že jsme zjistili, že většina lidí se sami v sobě zhazují z takového nebo onakého důvodu? Many people that appear to be big shots are hiding behind a tremendous inferiority complex. Dokonce i mnozí lidi, kteří se navenek jeví jako velcí frajeři, tím jenom skrývají obrovský komplex méněcennosti uvnitř. They put themselves down for some reason, or they let other people put them down. Z nějakého důvodu se sami uvnitř sebe zhazují, anebo nechávají ostatní, aby je sráželi. Now, I contend that if other people put me down, that won't bother me. A za mě, jestli mě ostatní lidi srážejí, to mi vůbec nevadí. But when I put myself down, I've got a problem. Ve chvíli, kdy já začnu srážet sám sebe, tehdy mám problém. Do you know your own individual worth? Víte, jaká je hodnota vaší individuality? You see, how many people let others put them down? Víte, kolik lidí se sami v sobě sráží? A lot of people. Opravdu hodně. That's why almost 9 out of 10 men in this country today are broke, and of course if they're broke, the families suffer too. Proto je skoro 9 z 10 chlapů v téhle zemi bez peněz a tím samozřejmě trpí i jejich rodiny. It's because of self-image. A je to kvůli jejich sebevědomí. People think they haven't got what it takes to compete, and they look for security in a job, and there is no security in a job. Ti lidi si někde uvnitř myslí, že nemají, co je potřeba, aby obstáli v soutěži tržního prostředí. A tak se uchylují k jistotě zaměstnání, o které všichni víme, že neexistuje. It's too bad when people find that out at 65. A je smutný, když na to lidi přijdou až 65. Why did I get into this business? Because I was broke. I had a big title. Proč jsem se pustil do tohohle biznesu? Protože jsem byl bez peněz. A to jsem měl velkou funkci. And I didn't want to be broke. I always wanted to be successful. A nechtěl jsem být bez peněz. Vždycky jsem chtěl být úspěšný. You know, like I always get on bankers, you know. Víte, vždycky se strfuju do bankéřů. I like to talk about bankers because they're false big shots. Rád o nich mluvím, protože to jsou ty falešný velký kápa. You see? Víte? How would you like to make 10 times what your local banker makes? Co takhle vydělávat 10krát tolik, co váš místní bankéř? How would you like to walk into the bank? How would you like to walk into the bank in your overalls and know you made 10 times what he did and you didn't even have to work like he did for someone else? Co takhle přijít do banky v šortkách a vědět, že vyděláváte 10krát tolik, co on, ale nemusíte kvůli tomu dřepět v práci pro někoho jiného? Would that turn you on? Byli byste z toho nadšený? Who do you think's a big shot? Koho dneska považujete za velký zvíře?
Who can you think of right now that's a big shot? How'd you like to make 5 or 10 times what they make and just mosey around town and just, be your old self? Kdo vás napadá, kdo je podle vás ten velký frajer? Co jak byste vy vydělávali 10krát tolik, co on? A mohli se projíždět po městě a být sami sebou. If you walk in a Cadillac dealership, you say, I think I'll take that one right there. Přijdete do autosalonu Cadillacu a řeknete, já myslím, že beru támhleto. Or something like that. Nebo něco takový. How'd you like to make as much money as the Cadillac dealership owner? Jak by se vám líbilo vydělávat takový peníze jako majitel toho autosalonu? That you think is a big shot. O kterým jste si mysleli, že je ten frajer. Would that turn you on? Would that improve your self-image? Zvedlo by vám to sebedůvěru? Well, let me tell you, I got into this business because I could see an unlimited income. Já vám povím, já jsem se do toho biznesu pustil, protože jsem v něm uviděl neomezený příjem. An unlimited income. Now, my wife and I have a very big income. Neomezený příjem. A já a moje žena máme velký příjem. And we like it that way. A máme to tak rádi. You see? Now, I grew up very poor. My dad was an alcoholic, a good man. He played professional baseball. A já jsem vyrostl velmi chudej. Můj táta byl alkoholik, sice dobrý člověk, hrával profesionální baseball. And then he got on with some friends and took up drinking as, a little pastime thing, and pretty soon the liquor grabbed hold of him and he couldn't let it go. A pak se začal stýkat s nějakýma kamarádičkama a jenom tak po práci popíjeli, až přišla chvíle, kdy ho ta kořálka přemohla a on ji nemohl pustit. Some of you have that situation in your families, don't you? A někteří z vás jste tohle možná poznali ve své rodině. Je to tak? It's a very sad thing to see a man lose everything that he really is to the stuff called alcohol. A je to smutný pohled, vidět chlapa, jak ztrácí všechno, čím vlastně byl, kvůli věci zvané alkohol. So that he can't be the father or the husband that he should be to his family. Kvůli které pak už nemůže být tím tátou a manželem pro svou rodinu, jakým by měl být. But I'm not so sure that's bad for the kids because it makes them try harder. And that's what it happened to me. Ale nejsem si úplně jistý, jestli je to pro ty děcka špatně. Protože je to pak aspoň vede k tomu, aby se k životu postavili úplně jinak. A přesně to se stalo mně. You see, víte? but self-image, ale sebedůvěra, ten obrázek o sobě. If God made you, don't let anybody put you down. Jestli vás Bůh stvořil k obrazu svému, tak nenechávejte nikoho, aby vás srážel. What is your worth? Have you ever stopped to consider your individual personal worth? Have you ever stopped to consider that you are a miracle? Jaká je vaše hodnota? Zastavili jste se někdy a zamysleli jste se nad tím, jaká je vaše osobní hodnota? Došlo vám někdy, jaký jste vlastně zázrak? And that you were created to succeed? A že jste byli stvoření k úspěchu? Some people use their brain, they think, I'm not very smart. Někteří lidi ale sytí svůj mozek myšlenkama typu, já ale nejsem moc schopnej. Do you know that every person in this room right this minute is a genius? Uvědomujete si, že každý z vás právě v tuhle chvíli jste géniem? Some people just don't know it because they have a poor self-image. Někteří lidi to jenom neví, protože mají mizerný sebevědomí. Everybody in here is a genius. Don't you believe this garbage about these tests that they give people to decide how smart they are? I'll tell you how smart you are. You're a genius. Každý z vás je génius. Nevěřte těm IQ testům, který lidem jenom sypou smetí do hlavy o tom, jak jsou nebo nejsou chytří. Já vám řeknu, jak jste chytří. Jste géniové. Look at this brain that God gave us. Podívejte se na mozek, který nám Bůh dal. It's a multi-billion-dollar gift from the maker. To je mnohamiliardový dar od jeho stvořitele. Now what do I mean by that? Co tím myslím? Someone smarter than me figured that it would take a building the entire size of the New York Empire State Building full of computers that would cost in excess of $3 billion just to come near the mental capacity of your brain. Někdo chytřejší než já ukázal, že není tak dlouho za náma doba, kdyby bylo potřeba počítači naplnit celou budovu velikosti Empire State Building, což by stálo přes $3 miliardy, proto abychom se jenom přiblížili mentální kapacitě vašeho mozku. And that it would take the water that flows through the Mississippi River daily just to cool it. A že by v té době bylo zapotřebí objemu vody, jaký proteče řekou Mississippi každý den, jenom k tomu, aby se to uchladilo. For you, to jste vy. For one person. Jeden člověk. That the interest rate on just that investment is like $180 million a year. A že úroky z takovéhle investice by dělali $180 milionů ročně. That's you. To jste vy. I'm speaking of every one of your brains. Mluvím o mozku každého z vás. Takže. How do we change self-image? Jak můžeme změnit ten pohled sama na sebe?
How many people out there would truly love to have a self-image of total success? Kdo z vás byste rádi měli sebedůvěru absolutně úspěšného člověka? That's why you're here, isn't it? Ostatně proto jste dneska tady, je to tak? Okay, you want me to tell you how to begin to get rid of a bad self-image? Dobrá, takže chcete, abych vám řekl, jak můžete začít, chcete-li se zbavit špatného sebevědomí? Now someone's going to say, I'm broke and everything, ain't got nothing going, but I don't have a bad self-image. A někdo mi přijde a řekne, sice jsem bez peněz a nic se mi nedaří, ale já rozhodně nemám špatný sebevědomí. Garbage. Keci. If your life isn't exactly the way that you want it, it's because of your own individual self-image. Jestli váš život není přesně takový, jaký jste ho chtěli, tak je to kvůli vaší vlastní představě sama o sobě. If I could prove to you that you could read 3,000 to 4,000 words a minute, would you change your self-image of your mentality? Pokud vám můžu dokázat, že každý z vás máte schopnost přečíst 3 až 4 tisíce slov za minutu, a důkazy na to existují, tak pokud byste se to naučili, změnili byste svůj pohled na svoje mentální schopnosti? Would you? Změnili? No? Sure you would. Jasně, že změnili. If you realized that your brain was worth $3 billion minimum, would you change your self-image? Would you say, hey, I am worth something? Když si uvědomíte, že váš mozek má hodnotu aspoň 3 miliard dolarů, změnilo by to pocit vaší vlastní hodnoty? Řekli byste si, tyjo, já možná fakt za něco stojím? You follow me? Chápete? So you begin to lift yourself up rather than put yourself down. Proto sami sebe vevnitř začněte vyzdvihovat, místo abyste se sráželi. There's several ways we can begin to change our self-image. A je několik způsobů, jakýma můžeme začít měnit naši sebedůvěru. The number one way, let me give you an idea. Způsob číslo 1. Dám vám pár tipů. Let's suppose that today, and you can do this today if you really believe what I'm saying. Co jak byste udělali tohle? A můžete to udělat klidně dneska, jestli opravdu věříte v to, co vám tady říkám. How would you like to get out 2 pieces of paper and write down all the things that you are that you don't want to be and all the things that you've ever done that you're ashamed of that do not help extend the self-image that you'd like to have. In other words, that detracts from your self-image. Co takhle vytáhnout si 2 kusy papíru a napsat si všechno to, co jste, co nechcete být, a všechno to, co jste kdy udělali, za co se stydíte, co vám nepomáhá upevnit si tu představu, kterou o sobě chcete. Jinými slovy to, co vás sráží. How many people have you shystered for one reason or another? Kolik lidí jste třeba někde podvedli, ať už z důvodu takového nebo onakýho? You know, what are the things? Now, I know that many of you may tell your husbands or your wives of your past life before you get married and say, my life is an open book to you, sweetheart. A já vím, že mnozí z vás jste možná řekli svým manželovi nebo manželce o svým předchozím životě, než jste se vzali. Můj život je pro tebe otevřenou knihou, lásko. But there are those things that you don't tell them too. Ale pak jsou tam taky věci, které jste jim neřekli. Now you may tell them about a previous lover or a sweetheart or something, but there are things that you don't tell them. Možná jste řekli o svým předchozím partnerovi nebo miláčkovi nebo co, ale jsou i věci, které jste neřekli. You don't tell them about the time that you stole that tool from Sears and Roebuck. Neřekli jste o té chvíli, kdy jste šlohli to nářadí tamhle v železářství. Or that you stole that apple or something from the supermarket. A nebo nějaký jabko v supermarketu. Or something that you did that you really know is not in accordance with the self-image that you would like to portray. Nebo něco jiného, co jste udělali, co víte, že není v souladu s tím obrázkem, který byste chtěli vyjadřovat. There are many things that you will tell, but there are things that no one will ever know about you except yourself. Je spousta věcí, které o sobě řeknete, ale pak jsou věci, které o vás nikdy nikdo nebude vědět, jenom vy sami. Let me tell you how to get rid of them. Povím vám, jak se jich zbavit. Get yourself 2 pieces of paper. Vemte si 2 kusy papíru Be totally honest. a buďte absolutně upřímní. And put down on 1 piece of paper and you don't dare. Husbands, don't you dare ask to see what your wife writes down. Vemte si první papír a ať vás ani nenapadne, pánové, ať vás ani nenapadne ptát se manželky, co si tam napsala. And same thing vice versa on the wives on the A husband. obráceně platí totéž. And write down everything A napište tam všechno, that detracts from you having the self-image that you need to have. co vám bere tu sebedůvěru, kterou chcete mít. And write it on there. Napište to tam. Everything, write it out. There's something magical that happens when you write it out. Všechno, napište to, ať se to dostane ven. Něco magického se stane, když to napíšete ven. When you reach out with a pen and you write it out. You write out all these things, the things that you've done and said that prey on your mind. Když vemete tužku a vypíšete to ze sebe ven, vypište všechny ty věci, které jste řekli nebo udělali, které ve vás leží a hnijou. Okay? Dobrá?
Then take another piece of paper and write down the image you would love to portray. A pak vemte ten druhý papír a popište ten obrázek, který chcete vyjadřovat. Everything you can think of. Suave, you'd like to be an excellent dresser. You'd like to travel. You'd like to be not sophisticated, but you'd like to set the example for other people by your appearance, by your actions, your manners, your movements, and everything in totality. Všechno, co vás napadne. Chcete mít charisma, výborně se oblíkat, chcete cestovat, nechcete být příliš komplikovaní, ale dávat lidem příklad svým vzhledem, svými činy, svým projevem, svými pohyby, prostě vším dohromady. If you could design exactly the person you wanted to be, how would you write up the specifications? Pokud byste si mohli přesně nadizajnovat člověka, jakým byste chtěli být, jaký byste si napsali specifikace? Now don't worry about if you're short or tall, that doesn't make any difference. A teď neřešte fyzický zevnějšek, jestli jste malý nebo velcí, na tom nezáleží. I don't care if you're skinny or if you're stout, I'm pleasingly plump, I guess. Je jedno, jestli jste hubení nebo tlustí. Já bych řekl, že já jsem docela utěšeně baculatý. But you don't worry about that. That's not what's important. It's what's in your heart and mind that makes the difference. Ale to neřešte, to není to, co je důležitý. To, co je ve vašem srdci a ve vaší mysli, to je to, co dělá ten rozdíl. Now write down all these things. Všechno tohle se napište. And when you've written them down, look at them strongly and add anything you need to. A až to budete mít napsaný, tak se na to seriózně podívejte a případně dopište, cokoliv je potřeba. And be near the bathroom and go in there and flush both of them down. A buďte někde poblíž záchodu a vemte oba papíry a spláchněte. Just all those things that are bad that you've done or said or thought, flush them down. Všechny ty špatné věci, které jste udělali, řekli nebo vás napadly, spláchněte. Just write down the commode. Normálně trubkama pošlete pryč. And flush them out of your heart at the same time. A současně je spláchněte i ze svého srdce. And you know what you wrote down and start living the life. A začněte žít svůj život podle všeho toho nového, co jste si napsali. Now, you don't have to do anything I say, right? We're not your boss or anything like that. We're your friend. You don't have to do anything we say. A hele, nemusíte dělat nic z toho, co tady říkám. Nikdo tady není váš šéf, nic takového. Jsme vaši přátelé a vy nemusíte dělat nic z toho, co říkáme. But you know, some of it may make sense to you. Ale třeba to některým z vás bude dávat smysl. We're all looking for happiness, aren't we? To, co všichni chceme, je zažívat pocit štěstí. Je to tak? Every person in this room today is here because they're seeking happiness. Každý z vás jste tady proto, protože chcete být šťastní. Right? Je to tak? Exactly. No jasně. You don't do anything except those things which contribute to the fact that you want to be happier than you are. Nebudete dělat nic, kromě těch věcí, které vedou k tomu, že se budete cítit šťastnější. Now, I don't even care if you beat somebody up. That made you happy because you thought they needed it. A je úplně jedno, co to je. Třeba, že jste někoho zbili, protože jste si mysleli, že si to zaslouží. Or if you spanked one of your kids, you did it so that you would have happiness in the future because they wouldn't do this thing wrong again. Nebo jste dali dětskou výprask. To proto, abyste byli v budoucnu šťastnější. Aby neudělal tu stejnou hloupou věc znova. Every action, everything that you do is in your belief something to create happiness in your life. Would anybody disagree with that? Každý čin, který děláte, je z vašeho pohledu vždycky proto, aby to ve vašem životě způsobilo, že budete šťastnější. Je někdo, kdo s tím nesouhlasí? You know, a lot of people have never considered that, have they? A spousta lidí o tom takhle nikdy nepřemýšlela, je to tak? Why do you want to build this business? A proč chcete vybudovat tenhle biznes? So to create more happiness in the lives of your family, your wife, your husband and yourself, right? Aby to přineslo víc štěstí do života vašeho, vaší ženy, vašeho muže a vaší rodiny. Je to tak? Because you see something here. Protože jste tady něco uviděli. So we're all seeking happiness. Takže všichni hledáme štěstí. Now, A teďka, what is the definition of happiness? jaká je definice štěstí? You know, we're seeking happiness. I was telling folks last night about a man that was a multi-millionaire that was very, very unhappy. Jo, když ho teda všichni hledáme. Víte, já jsem lidem včera říkal o jednom multimilionáři, který byl velmi nešťastný. And more than anything in the world, he wanted to go back and begin again and start in that rented apartment, that little ragged apartment with the orange crate furniture. A víc než cokoliv jinýho se chtěl vrátit zpátky do té situace, kdy byl v malým pronajatým bytě se starým odlučeným nábytkem. Because that's when he was in college and his wife was helping to put him through. Protože v té době ještě dodělával školu a jeho žena mu pomáhala se tím vším protloukat. And there he was owning 3 Cadillacs and a beautiful home and all the wonderful luxury type things of the world, but he was unhappy. A teď měl 3 Cadillacy, nádherný dům a všechen luxus světa, ale nebyl šťastný. You know why? Víte proč?
because he had no goal orientation. Protože nemířil za žádným cílem. I'm going to expose a secret of life to you right now. Prozradím vám teď tajemství šťastného života. Happiness is possible only when you are in the process of accomplishing a goal. Štěstí je možný pouze v případě, že jste v procesu uskutečňování nějakého cíle. Anybody that you know that is not happy Každý, koho znáte, kdo není šťastný, is unhappy because they are not accomplishing in the process of accomplishing a goal. není šťastný proto, že nemá žádný cíl, za kterým by šel. One of the worst things that can happen to us is that we become totally successful. Jedna z nejhorších věcí, která se nám může přihodit, je, že dosáhneme absolutního úspěchu. Let me tell you the day that you should be ultimately successful. And only that one day should you be ultimately successful. Povím vám o tom jediným dni ve vašem životě, ve kterém byste se měli cítit jako finálně absolutně úspěšní. That's the day you die. To je ten den, kdy zemřete. When you fail to set a new goal in life, Pokud si nestanovíte nový cíl, you then hit a holding pattern, and there is absolutely no way to be happy in a holding pattern in life. pak vám nezbude, než udržovat současný stav. A není způsob, jak být v takovém stavu šťastný. Anybody believe that? Věříte tomu? If you do, say I believe it. Jestli jo, řekněte věřím. Okay, that's a fact of life. Did anyone ever tell it to you like that before? Dobrá, to je životní fakt. Už vám to někdo někdy takhle řekl? Those plain, simple words are a fact of life. Jednoduchý slůvka, ve kterých se skrývá obrovská životní pravda. You know why Amway people are happier than most any other people you see? Because they're on the road to somewhere and they got a goal. Už víte, proč jsou lidi v Amway šťastnější než většina ostatních lidí, který kolem sebe vidíte? Protože se za něčím jdou a mají cíl. Now let me tell you something. A teď vám něco povím. Just being on the road to somewhere and having a goal Jenom to, že jste na cestě za něčím a máte svůj cíl, is happiness within itself. to samo o sobě přináší pocit štěstí. You don't have to arrive right now. Nemusíte dojít do toho cíle teď hned. As long as you're making progress on your goal. Stačí, že děláte postupy na cestě k vašemu cíli. You never heard it just like that before, did you? Takhle jste to možná nikdy neslyšeli, že jo? Now, who am I talking about? Just certain individuals? A o kom to tu mluvím? Jenom o některých lidech, kteří to tak mají? I'm talking about any human being that God ever made that's living right now. Ne, mluvím o jakékoliv lidské bytosti, kterou Bůh stvořil a která právě teď žije. I'm talking about you. Mluvím o I'm vás talking about me. a mluvím o sobě. We don't need to make any, our thing's not money. I'm not going to turn any down, but you see, our goals are so big that we don't think about not staying in that living room and den. Víte, dneska my už nepotřebujeme vydělávat peníze. To není to, po čem jdeme. Sice žádný neodmítnu, ale naše cíle jsou tak velký, že vůbec nepřemýšlíme o tom, že bychom nezůstali v obývácích. Teď i potom. We don't think about not reaching for new heights, Vůbec nepřemýšlíme o tom, že už bychom nedosahovali nových výšin. because I know that's where happiness is. Protože já vím, že v tom se skrývá štěstí. And man, I'm excited about the future. A jsem tak nadšený z toho, co je před náma. As I build the business, as you build the business, we're going to run into these stinking thinkers like crazy. A jak budeme budovat tenhle biznes, buďte připraveni na to, že na ty lidi se smradlavým myšlením budeme narážet všude kolem jak šílení. People that are looking for happiness through the liquor bottle, through the dope needle. Stejně jako na lidi, kteří hledají svoje štěstí ve flašce kořálky, v drogách nebo v jehlách. All the garbage stuff of carousing around and running around and wondering, going through 5 or 10 wives, not even realizing the problem lies within himself or in herself. Všechno to smetí, co jsou schopni si natrupit někteří partneři. A pak projde 5 nebo 10 dalších manželek a furt mu nedochází, že ten problém je v něm nebo v ní. You see? Víte, Because we're seeking happiness, aren't we? hledá svoje štěstí, že? A lot of people don't realize where the problem lies Spousta lidí se neuvědomuje, kde je ten problém. because they're not goal oriented. Protože nejsou orientovaní na cíl. We gotta be goal oriented. My se potřebujeme začít orientovat na cíl. And to gain your goal, the only thing you have to learn is how not to quit. A chcete-li získat svůj cíl, to jediné, co se potřebujete naučit, je nevzdat to. How to be persistent and consistent, and how not to put yourself down. Jak být soustavnej a vytrvalej. A hlavně, jak se u toho nesrážet. Now, like I said, you don't have to take my advice, but guys, I would look in a mirror A jak jsem říkal, vy se nemusíte řídit mýma radama. Ale pánové, já bych se na vašem místě podíval do zrcadla
You see, you have to relate to a lot of people in this business. Now, quite frankly, if it took long hair to build this business, I'd let it drag the ground. Protože víte, vy potřebujete umět zaujmout hromadu různých lidí v tomhle biznesu. A věřte mi, že kdyby bylo potřeba mít dlouhý vlasy k tomu, abyste vybudovali tenhle biznes, nechal bych si je narůst až na zem. I wouldn't hesitate. Bez váhání. I'd let it drag the ground. Až na zem. But I happen to believe that to relate to most men, you have to have basically hair about my length, maybe a little bit longer if you're younger. Ale ukazuje se, že chcete-li si získat důvěryhodnost u většiny lidí, potřebujete mít vlasy dlouhý asi tak jako já, maximálně o kousek delší, pokud jste mladí. Now some of you gonna say that ain't none of your business. It isn't. A někteří si říkáte, do toho ti nic není. Jo, není. You don't have to do anything I say. Nemusíte dělat, co vám říkám. You know, if you find some guy growing 4 times as fast as you are and he's reaching his goal and you're not, he's happier than you are and you ask why. Ale až narazíte na chlápka, který roste 4krát rychleji jak vy, dosahuje svých cílů a vy ne, a je šťastnější jak vy, dejte si otázku proč. I ain't gonna let a few ounces of hair hold me back. I'll guarantee you that, man. I'd shave my head if it took a bald head to build it. Nenechám pár gramů chlupů, aby mi stáli v cestě. To vám garantuju. Klidně bych se otříhal dohola, kdyby to bylo k vybudování toho biznesu potřeba. What I'm saying is I don't get hung up on how long or how short it is. Co tím chci říct? Neřeším, jestli budou krátký nebo dlouhý. You see? The dress, the same way. You learn to dress to suit your physique. A oblečení? Tam platí něco podobného. Naučte se oblíkat tak, aby to pasovalo na vaši postavu. And the ladies should wear dresses. If they're ever going to be on the stage, you ought to be in a dress. I know a lot of women like pantsuits, and I'll tell you, they're okay in their place. A dámy by měly nosit kostýmky. Pokud máte být někdy na scéně, mělo by to být v kostýmku. Některé dámy mají rády i kalhotový kostýmy, a to je v pořádku. Because see, whatever example you set in your organization, that's what's going to be followed along. Jde totiž o to, že ten příklad, který stanovíte ve vaší organizaci, ten se vám bude duplikovat dál. You see, self-image A sebedůvěra is very vital. je důležitá. And most successful people still picture women as women in dresses, and that women have longer hair than men. A většina úspěšných lidí si představuje úspěšnou dámu stále jako dámu v kostýmu a taky tak, že dáma by měla být delší vlasy než pán. Now I said one day, if I can find a guy with long hair that builds this business, I'm going to buy a mistake. I'm going to have to do that. Pretty soon I found one. A já jsem kdysi řekl, až konečně někdy uvidím chlapa s dlouhýma vlasama, který vybudoval tenhle biznes, tak přiznám vlastní chybu. A vypadá na to, že to brzo budu muset udělat. Jednoho takového jsem totiž našel. We got to see how it lasts, though. Ale uvidíme, jak dlouho mu to vydrží. But I have a feeling it's going to come a little shorter here pretty soon. But that's the only direct I've seen a man that had long hair. Ale mám takový pocit, že to brzo zkrátí, protože zatím je jenom platina. Je to jediný chlap, kterýho jsem kdy potkal, který udělal platinu s dlouhýma vlasama. But I'm you know that I love people if they got long or short hair. It don't make any difference. I just want them to be successful. Ale podívejte, já mám rád lidi takový, jací jsou, ať mají vlasy krátký nebo dlouhý. Nedělám v tom rozdíl. Já jenom chci, aby byli úspěšní. And certain things I believe that I know, and I'll pass on to people. A jsou určitý věci, o kterých v tomhle směru vím, tak to lidem předávám. Okay, so Dobrá, takže is anyone feeling different about their self-image so far? už se tady začal někdo dívat sám na sebe trochu líp. You buy the idea that, you see, to be successful, you've got to raise your own self-image. Už jste schopni připustit, že abyste byli úspěšní, potřebujete zvednout svoji sebedůvěru? You got to look in the mirror. Koukněte do zrcadla. You know, sometimes I can wear certain clothes and I look in the mirror and I look like a number 1 first class bum. Jsou někdy chvíle, kdy můžu mít oblečení, že když se podívám do zrcadla, tak vypadám jako prvotřídní ňouma. I wake up in the morning, your hair's all messed up. And, Ráno se probudím, vlasy mám rozčepířený. you know, I put on some real old ragged clothes and I feel sort of ragged. Obleču si nějaký starý otrhaný domácký oblečení a v tu chvíli se i cítím staře a otrhaně. But you know, I put on a nice suit or something, a nice expensive shirt and nice tie and shoes and everything. And you know what? I change my self-image just like that. Ale když si obleču krásný oblek, hezkou trahou košili, hezkou kravatu a boty, věříte, že se mi ten pocit, který ze sebe mám, změní jak mávnutím proutku? I change the feeling. And clothes are very important is how you do this. Úplně jiný pocit najednou. Oblečení je velmi důležitý způsob, jak toho dosáhnout. Your teeth. A teď vaše zuby. Teeth are one of the biggest things. Zuby jsou jednou z nejdůležitějších věcí. Now, I'm not pushing for dentist right now, but before you buy Cadillacs, before you even buy expensive clothes, before you buy almost anything, I think one of the big things that holds people back and deters from them having a really good self-image is personal hygiene is the teeth. A teď tady nedělám reklamu na zubař, ale dřív, než si začnete kupovat Cadillacy, a dokonce i dřív, než si začnete kupovat drahý oblečení,
Dřív, než začnete kupovat skoro cokoliv, myslím, že jedna z velkých věcí, která drží lidi zpátky a brání jim získat opravdu dobrý pocit ze sebe v rámci osobní hygieny, jsou zuby. Okay? Víte? Go to a dentist and tell him to fix them. Běžte za zubařem a řekněte mu, ať vám je spraví. You see? It's surprising how people will take care of... I was telling someone about this guy that was driving this truck that had this very valuable $10,000 or $12,000 horse in it. Víte, je překvapující, jak některým lidem najednou začíná záležet. Hele, já měl jednou možnost jet s jedním chlápkem, který řídil náklaďák, kde převážel velmi cennýho koně za nějakých 10 nebo 12 tisíc dolarů. Normally he drives like lickety-split, you know, around the car, just 90 miles an hour everywhere he goes. But all of a sudden this one day he had the responsibility of taking this very valuable horse about 50 or 60 miles. Normálně vždycky jezdíval jako zvíře. Sotva vyjel na silnici, už tam měl 130. Ale najednou měl tuhle zodpovědnost převést o nějakých 80-90 kilometrů dál tohohle cennýho koně. And there he was driving about 35 or 40 miles an hour, you know. A najednou jel jenom tak opatrně, tak 60, víc ne? I said, hey, what you driving so slow for? Říkám, tyjo, proč jdeš tak pomalu? He says, A on takový, man, I never had anything this valuable to take anywhere before. no já jsem ještě nikdy nic takhle cennýho nevez. You know, man, this is the most valuable thing I ever took anywhere. And I'm you know, I don't want to do anything wrong. I want to make sure I get this horse there safe. Jo? Tyjo, tohle je ta nejhodnotnější věc, jakou jsem kdy někam vezl. Tak nechci nic pokazit a chci mít jistotu, že tam toho koně dovezu v pořádku. I say, hey friend, what about me? I'm valuable too. Tak na něho koukám a říkám, poslyš kámo, a co já? Já jsem taky hodnotnej. When I'm with you, sometimes you're going 90 miles an hour. Někdy vezeš mě a jedeš skoro 150. You got the horse more valuable than me. Or yourself. Ten kůň je pro tebe hodnotnější než já. A nebo ty samotnej. He forgot to realize that he was worth $3 billion just for starters. Víte, on zapomněl na to, že jenom ta hodnota, kterou dostal do vínku, je 3 miliardy dolarů. He was letting a $12,000 horse seem more important than he was. Ten kůň za 12 tisíc dolarů byl v jeho hlavě hodnotnější, než je on sám. You follow me? Chápete? People get things out of perspective. Lidi ztrácejí správnou perspektivu na některé věci. How important are we? Víte, jak jsme hodnotní? You know, we put such small importance on our own individual God-given life. A přitom přikládáme tak malý význam našemu vlastnímu Bohem darovanému životu. So, Takže, see, when you get your self-image až si right, srovnáte sebevědomí, these stinking thinkers that you're naturally going to run into as you build your business aren't going to be able to put you down. tak lidi se smradlavým myšlením, na který budete přirozeně narážet při budování toho biznesu, vás budou schopní srážet. And one of the biggest things you have to mentally prepare for is the negative thinker who puts you down in the process of building himself up when he ain't nothing. A jedna z nejkritičtějších věcí, na kterou potřebujete být mentálně připravení, je člověk s negativním myšlením, který má tak mizerný sebevědomí, že si potřebuje upevňovat svůj postoj tím, že vás zazuje. One of the hardest things to do is get through the first 3 or 4 meetings when all your friends that you thought were your friends put you down. Proto jednou z nejtěžších věcí je projít ty první 3-4 meetingy, kde si z vás vaši kamarádi, o kterých jste si mysleli, že jsou to kamarádi, dělají srandu. If you can live through those, you can make it in the business okay. Pokud tohle přežijete, tak máte šanci ten biznes zvládnout. Usually, you know who laughs at you the most? Your relatives. Víte, kdo se vám obvykle bude smát nejvíc? Vaši příbuzní. Show them you're going to make some money selling soap. Ukážete jim, jak vydělat peníze v obchodu s mejdlem? Oh, you're going to make some money selling. Oh, that's a good one. You're going to make some money selling soap. Jo, tak to je dobrý. Tak ty chceš vydělat peníze prodáváním mejdla? I can't help it because you got stupid relatives. Já vám nevyřeším to, že máte hloupý příbuzný. Don't blame me. Za to já nemůžu. You know? Víte? I've got them too. Já je mám taky. I've got them too, you know. All of us have them. Taky je mám. Všichni je máme. And some of your friends, some of those people you thought were your friends, isn't it great to find out who your friends really are? A někteří ti kamarádíčkové, o kterých jste si mysleli, že jsou vaši kamarádi. Ale není to skvělé, že máte možnost zjistit, kteří z nich jsou opravdoví kamarádi? You know, that's the most fantastic thing to find out who your real friends are. Víte, to je jedna z nejlepších věcí, která se vám může přihodit. Že zjistíte, kdo jsou vaši skuteční kamarádi. All these big shot dudes that ain't, you know, man, that's a temporary thing, even their belief in it, because they're faking the whole world out. They're trying to, and they don't fake anybody out. Všichni ti velcí frajeři, který, víte, to je dočasný.
I když se tváří, že tomu sami věří, tak ono to jednou vyjde najevo, že je to jenom póza. Dřív nebo později. You'll run into them. A budete na ně narážet. The banker who was the big deal in my life a few years ago just got fired. Ten bankéř, který byl v mém životě ještě před pár lety, ten veliký pán, tak toho právě vyrazili. From the bank he was a big deal with. Z té banky, ve které byl to velký zvíře. But they felt so sorry for him because they didn't think he could find a job of his own. They helped relocate him to a job of less pay. Ale bylo jim ho tak líto, protože si mysleli, že se mu nepodaří najít si práci, že ho pomohli přesunout a našli mu práci s menší výplatou. Out of the banking business, of course. Mimo bankovní biznis samozřejmě. They paid him on for a while until they helped. You know, I'd hate for someone to have to help find a job for me if I was a big deal banker, almost a president of a bank. Aby mu mohli chvíli ještě platit, než si něco... Víte, mě by byla hamba, kdyby mi musel někdo hledat jinou práci, kdyby byl velký bankér, skoro prezident té banky. They had to find another little inky-dinky thing for me because I couldn't cut the mustard. Že by mi museli najít nějaký jiný, malý, nicotný zdroj obživy, protože to bez nich prostě nedávám. You see? He's really a big shot. I tell you, he's so big. He is such a big shot. It's unbelievable. A víte, on byl opravdu tak velký frajer, tak velký, až to bylo k neuvěření. Even he doesn't believe it though. Nobody else does either. Ani on sám tomu nevěřil, jak moc je velký, a tak tomu nevěřil ani nikdo jiný. Let me tell you who you want to find. You want to find the salt of the earth. You want to find the dreamers. Já vám povím, koho chcete najít. Chcete najít tu sůl země. Chcete najít snílky. The people that don't see things as they accept them as a finality as they are, they see things as they can be for their lives. Lidi, kteří věci nevidí tak, jak jsou a neakceptují je jako hotovou věc. Vidí je tak, jaký by mohly být v jejich životech. You see, that's what America's all about. Víte? A na tom je postavená Amerika. If there's anything that turns me on, I'm going to show you what it is. There ain't no question about it. A jestli je něco, co mě dokáže pořádně zapálit, tak je to právě to, co vám teďka ukážu. Na to můžete vzít jet. You know what that flag stands for? Víte, co ta vlajka představuje? It stands for the best in mankind. Představuje to nejlepší, co kdy lidi vytvořili. Because what we guarantee in this country is free enterprise system, and there's a lot of people trying to stop that, and we'll hit on that maybe some later. I haven't got time right now, but you see, what we guarantee is equal opportunity. Protože to, co tahle země garantuje, je systém svobodného podnikání. Je spousta lidí, kteří by to chtěli zvrátit. A o tom se můžeme pobavit později, teď na to nemám čas. Ale to, co tahle země garantuje, je rovná příležitost. Nobody's equal. Nikdo si není rovnej. We have equal opportunity. Jenom máme rovnou příležitost. Right? Je to tak? You see? Víte? The guy who wants to lay home and drink beer all the time and not do anything but complain about the world versus the guy who's willing to get out and hustle and make something happen. Chlapek, který jenom sedí doma, pije pivo a nic nedělá, jenom si stěžuje na to, jak je svět hroznej, versus chlap, který je ochotný jít ven za něco bojovat a čelit překážkám a něco dokázat. You know, they're not equal, are they? Ti si nejsou rovní, nebo snad ano? No way, because they use their free will to be unequal. Ani náhodou, protože si svou svobodnou vůli vybrali, že si nebudou rovní. So there's not a person in this room if you believe. That's why we say, do you believe? A proto mezi náma není člověk, pokud tomu věří. Proto vám taky říkáme, věříte? If you believe, there's not a person in this room that can't exceed anything that you ever set for yourself as a goal in your whole life. Pokud tomu věříte, pak mezi váma není nikdo, kdo by nemohl překonat cokoliv, co jste si kdy stanovili, jako váš životní cíl. You know what? You have people to care for you. They help you change that self-image. Protože tady máte lidi, kterým na vás záleží, kteří vám pomáhají změnit to sebevědomí. You know, you want to see what my self-image is? A chcete vědět, jaký je moje sebevědomí? Man, it's super. Je dobrý. I just, you know, I am so happy that God made me like he did. Já jsem tak rád, že mě Bůh stvořil tak, jak mě stvořil. I don't even want to be tall. I just want to be a little short fat guy. Já ani nechci být vysoký. Já jsem rád malej tlustý chlápek. You see? Because yesterday I was 208 pounds of pure meanness when I got on the scales at the health club. Včera, když jsem byl v posilovně, tak mi váha naměřila 95 kg poctivého masa. You know? Víte? I'm totally confident about the future. A do budoucnosti se dívám s absolutní důvěrou. I believe that there's millions of dreamers in America, and I believe we're going to be the people to put them together. We're going to find them. Věřím, že v téhle zemi jsou miliony snílků a věřím, že my budeme ti, kdo je dáme dohromady a my je najdeme. You see? Můžete se koukat. Now everybody that comes in this business has got a personal image hang up. A víte, každý, kdo přichází do tohohle biznesu, tak má osobní problém se svou sebedůvěrou. Do you believe that? Věříte tomu?
Everybody's got something to overcome. We're all in the process of overcoming, aren't we? Každý potřebujeme něco překonat. Všichni jsme v procesu překonávání něčeho. The person who's unhappy is the person who is not willing to overcome his problems, because then he creates this false facade, where he's wanting people to think that he's successful. Člověk je nešťastný proto, že není ochotný se postavit svým problémům a překonat je. A tak si vytváří tu falešnou zástěrku, že je vlastně děsně v pohodě. Because see, every man truly wants to be successful, doesn't he? Protože ve skutečnosti každý chlap chce být úspěšný. Je to tak? And every woman wants to be married to a successful man. A každá žena chce být vdaná za úspěšného chlapa. But there's a few problems there. Ale má to pár háčků, víte? You know, when they get 18 and 19 and 20 and they marry a man, they got a problem. Most 9 out of 10 of them got a bad problem. Když je tý holce 18, 19, 20 a provdá se, tak má docela problém. 9 z 10 má docela problém. Because when a woman marries a loser that isn't willing to change, protože když si veme nějakýho losera, který není ochotný se změnit, she's sort of stuck with him unless she flushes him and gets another one. tak je s ním docela uvězněná v pasti, ale že by ho spláchla a šla si najít někoho jinýho. You see? So, ladies, if you have a dreamer for a husband, you better cherish him. Takže dámy, jestli máte za manžela snílka, tak si ho hýčkejte. You better love him every single moment that you can and overlook his small things that irritate you a little bit and love him for the big thing. That's the fact that he's a dreamer. Měli byste ho milovat každou jednu chvíli, jako jenom můžete, a přehlížet ty malé věci, které vás na něm možná trochu iritují. Ale milovat ho pro tu velkou věc, a to je ten fakt, že je snílek. You see? And if you men are fortunate enough to have a wife that's behind you, if she can look at you and say, "Sweetheart, I love you." A vy, pánové, jestli máte to štěstí, že máte ženu, která za váma stojí a dokáže vám říct, lásko, já tě miluju. I'll be with you. I don't care if you got me living in a tent or if you got me living in a mansion. All I want to be is by your side, sweetheart. Budu s tebou a je úplně jedno, jestli teď bydlíme ve stanu nebo v honosném sídle. Jediné, co chci, je stát po tvým boku, lásko. Man, you got yourself a woman. Tak máte ženu. And you better cherish her. A měli byste si ji hýčkat. Now, a lot of guys don't have a wife like that. And a lot of women don't have a husband like I mentioned before. A spousta chlapů nemá takovouhle ženu. A spousta žen nemá takovýho chlapa, o kterým jsem tady mluvil. But you see, something happens to us in this business. We become humble, but confident in life. Ale víte, něco se s náma po cestě stane v tomhle biznesu. Začínáme být pokorní, ale sebejistí v životě. And that's what we want to be, humble but confident. A takový chceme být. Pokorní, ale sebejistí. You know, we want to know a little humility. You know, we can get very wealthy in this business, but we're not big shots. Chceme si rozvinout pokoru, protože můžeme být velmi bohatí díky tomuhle biznesu, ale nepotřebujeme ze sebe dělat ty velký frajery. You look at the very people who have developed wealth in this business. They don't have to be big shots, do they? Podívejte se na lidi, kteří dosáhli bohatství v tomhle biznesu a uvidíte, že nepotřebují být za ty hvězdy. Je to tak? The self-image and the attitude is all vital. Sebevědomí a duševní postoj. To jsou klíčové věci. Now, if you'll just believe those two things I told you about your brain. Have you ever heard what I told you about your brain being worth $3 billion minimum? Takže jestli mi věříte ty dvě věci, které jsem vám před chvílí řekl o vašem mozku, už jste to předtím slyšeli, že váš mozek má hodnotu minimálně $3 miliard? Some people have heard it, right? Have you accepted that fact? Někteří už jste o tom slyšeli. A už jste to přijali? See? Jo? If you have, say I believe. Jestli jo, tak řekněte já věřím. Okay, that's the important thing. Why do we have people say I believe? Dobře, to je důležitý. Proč vás nechávám říkat já věřím? It's to help their self-image, Aby to pomohlo vašemu sebevědomí. isn't it? Je to tak? Because if you say I believe enough, even if you don't believe, if you say it enough, what happens? You begin to believe. Protože když dostatečně krát řeknete já věřím, i když jste tomu nevěřili, tak když to dostatečně krát řeknete, co se stane? Začnete tomu věřit. That's how we change the self-image. A takhle se mění sebevědomí. Now I know there's some people in here that could very well say, I don't need that business. A někteří z vás klidně řeknete, ale já ten biznes nepotřebuju. Those are the people that need it. To jsou ti, co to potřebují. They say, I'm doing okay without that. Říkají, já jsem v pohodě i bez toho. You see, they forget the fact that we're in the process of duplication. Víte, oni zapomínají na to, že jsme v procesu duplikace. A lot of people cannot mentally comprehend the process of duplication. Spousta lidí nedokáže mentálně pobrat důsledky procesu duplikace. Or they get turned off because we're selling soap. A nebo je vykulejí to, že prodáváme mejdlo. That's silly. You know why we sell soap? To je tak hloupý. Víte, proč prodáváme mejdlo? Simple. People buy soap. Jednoduše, protože ho lidi kupujou. I tell people all the time, you know, we could sell anything we wanted to through trial and error, though we found the best thing to sell basically is soap. Říkám to lidem pořád.
mohli bychom prodávat cokoliv, co byste chtěli, ale systémem pokus omyl jsme zjistili, že to nejlepší, co můžeme prodávat, je mejdlo. That's because everybody uses soap every day. Plus, to top that, we got the best soap in the world. Protože ho každý člověk používá každý den. A to tím spíš, když máme to nejlepší mejdlo na světě. You can't beat the best soap in the world. A nejlepšímu mejdlu na světě se těžko konkuruje. Some people come in and say, oh man, if you were selling televisions or electronic devices or something glamorous, I'd be interested, but soap... A někteří lidi přijdou a říkají, no to kdybyste prodávali televize nebo elektroniku, prostě něco nobl, tak to by mě zajímalo, ale mejdlo... They act like it's dirty. A tváří se, jak kdyby to bylo něco špinavého, víte? What we want to do is clean up the minds, we're going to clean up the bodies in the process too and clean up the houses and everything else. Ne, my si v tom biznesu vyčistíme hlavy, to mejdlo nám pak vyčistí tělo, vyčistí nám domácnost, všechno bude mít čistý. You see? Víte? We like clean things. My máme rádi čisto. Clean minds and clean bodies. Čistou hlavu a čistý tělo. See, soap is one of the greatest things we could have in this line. Věřte, že mýdlo je jedna z nejlepších věcí, kterou v té produktové linii můžeme mít. They're always adding new things for us. A pořád nám tam další a další věci přidávají. Hey, you know, a lot of people pay a lot of money to get in business for themselves, don't they? Hele, asi víte, že hromada lidí zaplatila spousty peněz za to, aby mohli začít podnikat. To víte, že jo? You know, a lot of people get all confused and think, man, if I could put in $50,000 or $60,000 and invest it in my business, I'd really have a great business. A tak mnoho dalších lidí je z toho popletených a mylně se domnívají, že kdybych já mohl zainvestovat $50-60 tisíc do svého biznesu, to bych měl ale parádní biznes. Bull, Jo. you got a problem. A taky byste měli parádní problém. How to get your 50,000 back? Jak z toho dostat těch svých 50 tisíc zpátky? I know a guy one time that paid $44,000 for a 18-hour-a-day job. Znám chlápka, který si zaplatil $44 tisíc za 18-hodinový zaměstnání denně. He had one of these Dunkin' Donut things. Koupil jednu z těch franchise Dunkin' Donuts. And he worked in there about 18 hours a day. It took him about 8 months to lose his 44,000. Pracoval tam 18 hodin denně a trvalo mu asi 8 měsíců, než o těch 44 tisíc přišel. How'd you like to pay $44,000 for an 18-hour job day that lasted 8 months? Jak by se to líbilo vám, zaplatit $44 tisíc za 18-hodinový pracovní den na 8 měsíců? That's really fantastic. That guy was a lieutenant colonel in the army. It shows you how smart they are. To je aspoň kšeft, ne? Ten chlápek byl podplukovník v armádě. Tady vidíte, jak jsou tam chytří. You see? Now I don't want to be down on military men. I admire them. Ale pozor, já se nechci strefovat do vojáků. Naopak, já je obdivuju. I was one myself for many years, and I think we need them, and I uplift them everywhere I can. But they don't know much about business. Let's face it. Sám jsem byl jedním z nich několik let. Myslím, že je potřebujeme a já je vyzdvihuji na každém kroku. Ale řekněme si na rovinu, o biznesu toho vědí pramálo. Okay, so self-image all the way. Now I showed that guy the Amway business. Dobře, takže sebevědomí potřebujete ve všem. A já jsem tomuhle chlápkovi ukázal Amway business. But he wanted to invest his $44,000 in a Dunkin' Donut. He thought more of selling donuts behind a counter than he did giving the people a dream. Ale on radši nasypal $44 tisíc do krámu s koblihama. Stát za pultem a balit koblihy od rána do večera mu připadlo chytřejší, než podělit se s lidma o řešení jejich snů. Víte? Now, A do you teď, think that's stupid? myslíte, že je to hloupý? I think it's utterly stupid. Já myslím, že je to nehorázně hloupý. Why didn't he have the capacity to see this versus that? Proč neměl kapacitu to v tomhletom uvidět, když to v támhletom ano? He's worked all of his life and saved everything he'd ever made and done without so he could save $44,000. Celý život pracoval a všechno, co mohl ušetřit, tak dával stranou a dohromady takhle za celý život nastřádal $44 tisíc. And guess what they wanted for down payment? $44,000. A víte, co po něm chtěli jako vstupní platbu? $44 tisíc. Then he had to sign his name to a note for several more thousand, about $100,000. Ale upsat se pak musel ještě na mnohem víc, asi na $100 tisíc. Now, if he could have this business, why'd he take that? A teď mi řekněte, proč do toho šel, když mohl mít tenhle biznes? It's because of his low personal self-image. Protože měl mizerný sebehodnocení. You follow me? Chápete? Some people look at this thing and say, sure, I can do that. Někteří lidi se na tohle kouknou a říkají, jasně, že to můžu zvládnout. That's because they have a high personal self-image. To proto, že mají dobrý sebehodnocení. Other people look at it and say, I can't do that. Ale někteří jiní na to kouknou a řeknou, já bych na to asi nebyl. And then really the most stupid thing I know of is I wouldn't take advantage of my friends. A nebo ta největší hloupost, kterou jsem kdy slyšel. Já bych nechtěl využívat svý kamarády. Yeah, some people say, I wouldn't dare to take advantage of my friends by
showing them how to make money. Jo, to někteří lidi říkají. Já bych takhle nemohl zneužívat svý kamarády, jo, tím, že jim ukážu způsob, jak můžou vydělat peníze. You'll have it to happen to you too. A vy to budete mít taky. So some of those of you that are new, we're always working on what we think about ourselves. Takže pokud jste tady noví, pamatujte, že musíme pořád pracovat na tom, jak uvnitř sami o sobě smýšlíme. Because you see, this business will not work for you until you work for yourself. Protože tenhle biznes pro vás nezačne fungovat, dokud pro vás nezačne fungovat vaše myšlení. And that you believe in yourself and that you develop the self-image of a successful person. Dokud si nezačnete věřit a dokud si nerozvinete sebedůvěru úspěšného člověka. You see. Víte? That's why I'm talking. Proto tady mluvím. That's why I'm talking about this. Proto tady celou dobu mluvím o tomhle. Now I make more money than any doctor I know. I make more money than any lawyer I know. I make more money than any professional man I know. And you know, I'd stay home and play tennis all day and make more than they do. Vydělávám víc peněz než jakýkoliv doktor nebo právník, který ho znám. Vydělávám víc než jakýkoliv profesionál, který ho znám. A klidně můžu zůstat celý den doma a hrát tenis a pořád budu vydělávat víc než oni. Now you see, if I make more money in 2 weeks than most people make it all year, one of us has got to be stupid. Víte? A jestli se se mnou někdo chce o tom biznesu dohadovat a já vydělám za 14 dní víc jak on za celý rok, tak jeden z nás dvou je tady hloupý. That's the way I figure it. Now, I'm not calling everybody stupid, of course, but, you know, I saw this business and I could make a choice. I just knew when I saw it I could do it. Takhle se na to dívám já. Samozřejmě nechodím po světě a neříkám lidem, že jsou hloupí, ale když jsem viděl tenhle biznes, bylo na mě, jak se k tomu postavím. A já jsem prostě věděl, že to zvládnu. There was no question in my mind that I could do it because I had the self-image at that point that says you can do it, Britt. Neměl jsem sebe menší pochybnost o tom, že to zvládnu, protože už v té době jsem měl sebedůvěru, která mi říkala, ty to zvládneš, Britte. I learned a long time ago that I love to compete with people. There's a bunch of people in here that love to compete, right? Competition is great. Už je to dlouho, co jsem zjistil, že rád soutěžím. Je spousta lidí, kteří jsou soutěživí. A to je dobře. And I always figured if another guy can do it, I can do it. A vždycky jsem to bral tak, že když někdo jiný to udělal, tak já můžu taky. You know, if he goes to the left, I'll go to the right. Somehow I'm going to get around there. I'm going to get there somehow. Možná on na to šel zleva a já budu muset zprava, ale nějak si s tím poradím. Já se tam prostě nějak dostanu. I will not accept defeat. When someone thinks I'm down and out, that's when I'm just thinking about getting up and going full steam. A přijmout porážku nepřipadá v úvahu. A když to prostě nejde, to je přesně chvíle, kdy se zmobilizuju a valím plnou parou vpřed. You know? Man, losing is everything that's wrong. Winning is right. Víte, prostě vyřaďte prohrávání ze svého života. Žijete ho proto, abyste vítězili a tečka. You see? How do we develop a confident attitude? Takže jak získat ten postoj, že si věříte? Well, we start telling ourselves we got a confident attitude. No, začněte tím, jak sami k sobě mluvíte. Začněte se to říkat. Já to zvládnu. It takes a long time sometimes to begin to believe it. A někdy to trvá dlouho, než tomu člověk sám začne věřit. You develop goals. You become goal-oriented. So how do you develop the goals? You got to tell yourself constantly what your goals are. Postavte si cíle a buďte na ně zaměření. Jak to udělat? Neustále si potřebujete říkat, co je vaším cílem. You got to put them up where you can see them. You got to have them almost where you can taste them, where you can feel them. Potřebujete si je dát tam, kde je budete pořád vidět. A mít je tak blízko, že je budete úplně cítit. Skoro, že je budete moct ochutnat. It's got to become all important. Musí to být pro vás ta zásadně důležitá věc. We tell people, put it on your refrigerator. If you've got a goal, put it on your refrigerator. Proto říkáme lidem, dej si to na ledničku. Jestli máš cíl, dej si ho na ledničku. If you don't want people to see what it is, put it in an envelope and put the envelope on the refrigerator. Put it on your mirror. Put it in your car. A jestli nechcete, aby ostatní viděli, co to je, tak to dejte do obálky a tu si dejte na ledničku. Dejte si to na zrcadlo, dejte si to do auta. Put it on your sun visor so you can turn it down and look at it every day. Put it on the middle of your steering wheel where you can see it every day you drive to work if you're in your car every time. Dejte si to na stínítka, aby to na vás vykouklo pokaždý, když je stáhnete. Dejte si to do prostřed volantu, abyste to viděli každý den cestou do práce, pokud jste pořád v autě. Put it in the inside of your coat where you can open up and look at it several times a day. You know, put it in your pocket where you can pull it out and look at it and stick it back in several times a day. Strčte si to do kabátu, abyste to viděli několikrát denně, když si ho budete oblíkat. Dejte si to do kapes, abyste to tam několikrát denně našli, vytáhli to a viděli to a vrátili to tam zpátky.
Tell yourself where you want to go, and your subconscious is going to put you there because it's going to change your self-image. That's going to put you in the right place at the right time with the right people, saying the right things and doing the right things. It's going to put you there. Všema možnýma způsobama si říkejte, kam chcete dojít. A vaše podvědomí vás tam dovede, protože vám změní sebehodnocení a dovede vás na ty správné místa ve správný čas, se správnýma lidma, pomůže vám říct ty správné věci a udělat ty správné věci. Tak se tam dostanete. You see? Víte? So you direct yourself. Takhle máte sami sebe vést. We go back to the Bible again. A man without vision will perish. A to nás vede zpátky až k Bibli, protože tam taky stojí, že člověk bez vize pojde. Right? Je to tak? And as a man thinketh in his heart, so be he. A jak člověk smýšlí ve svém srdci, takový je. So that's why I say, make that list of things that you don't want to be and flush them. Proto vám říkám, sepište si seznam všech věcí, které nechcete být a spláchněte je. That you have been, that you don't want to be, and flush them. Věcí, které jste možná doteďka byli a které nechcete být a spláchněte je. All the things that you wouldn't tell and some of the things that you would tell somebody else and flush them. Všechno to, co byste ani neřekli, anebo to, co jste řekli. Spláchněte to ze svýho srdce pryč. And have those things in your heart which you want to be. Because as you are in your heart, so be you. A dejte si tam místo nich to, co chcete být. Protože jací jste ve svým srdci, takový budete. Wealth is not the answer. Ale jenom bohatství není řešení. I believe that before you can be successful, you've got to get over the money problem. Ano, jsem přesvědčený, že máte-li být v něčem opravdu úspěšný, tak potřebujete mít otázku peněz vyřešenou. We have to reach financial security before we can really reach out and bloom and blossom as people. Jako lidi potřebujeme cítit finanční jistotu. Máme-li být schopní se otevřít světu kolem a rozkvést. When we are daily burdened with money problems or monthly worried with money problems, we cannot be who we were meant to be. Protože když nás každý den ubíjejí finanční problémy, když každý měsíc řešíme, z čeho zaplatíme základní věci, tak nejsme schopní být tím, kým máme být. So I don't care whether you get super rich or not, but I want you to get financially independent so money's not your thing, so you can get on with living and doing the types of things you really want to do anyway. Takže je mi jedno, jestli budete super bohatý nebo ne, ale chci, abyste finančně byli nezávislí, tak aby peníze nebyly to, co řešíte, a místo toho jste mohli žít a dělat ty věci, které byste stejně dělali nejradši. You see. Víte? Back in 1923, V roce 1923 a few men met in a hotel, se v hotelu setkalo několik mužů. and those men together represented almost as much wealth as the entire federal government of the United States of America. A tito muži dohromady představovali téměř stejné bohatství, jakým disponovala celá federální vláda Spojených států. They were wealthy beyond imagination. Byli bohatí za hranice všech představ. I'm not going to bother with the names right now, but you can find out who they are. Its information is out. Nebudu zmiňovat jména, ale můžete si dohledat, kdo to byl. Ty informace jsou k dispozici. But you know that every single one of them died broke. A víte, že každý jeden z nich zemřel chudej? Every single one. I mean, these were billionaires. Každý. Hele, a to byli miliardáři. Some of the biggest men in their fields that ever existed in this country and in the world. Byli to ti největší muži ve svých oborech, kteří když žili v této zemi a na světě. Several of them committed suicide. Několik z nich spáchalo sebevraždu, Some of them died in prison. někteří zemřeli ve vězení, One they let out of prison so that he could die at home. jednoho z vězení propustili, aby mohl umřít doma. They all died broke. Všichni zemřeli chudí. And together they represented as much wealth as the federal government of the United States. A to dohromady představovali takový bohatství, jako vláda celých Spojených států. You say, oh, that doesn't make sense. Yeah, they didn't have a goal. A vy možná řeknete, to je nějaký divný, to nedává smysl. Jak to? No, všichni totiž ztratili cíl. They had lost their goal. Ztratili cíl. And when you lose your goal, I don't care if you got 15 cents or 15 million, you start going backwards fast. A když ztratíte cíl, tak je úplně jedno, jestli máte 15 centů nebo 15 milionů, začne to s váma jít z kopce. Because, see, these men, this happened to them because they were not happy. Víte, tohle se jim stalo proto, že nebyli šťastní. They were not happy because they were not in the process of accomplishing. A šťastní nebyli proto, že nebyli v tom procesu uskutečňování něčeho. Happiness is accomplishing. Štěstí je v procesu uskutečňování. Have you ever thought when you were the happiest, can you think back? Dokážete si zpětně vzpomenout, v jakých chvílích jste zažívali nejintenzivnější pocity štěstí?
It's when you were accomplishing something. To byly chvíle, kdy jste se za ničím šli. You remember? Pamatujete? It's just like, if you just think back, it's when you were in your greatest moment of accomplishing something. Vzpomeňte si, když jste byli v těch nejlepších chvílích uskutečňování něčeho, prosto jste hořeli. That's when you were the happiest. To jste byli nejšťastnější. If you're a football player, if you're a wide receiver, I met one last night, when you catch that pass that's a winning touchdown or just a touchdown even and you cross that goal line, boy, you're happy. Jestli třeba hrajete americký fotbal na pozici příjemce pasu, já jednoho takového včera potkal. Když chytíte tu přihrávku a zaskorujete vítězný touchdown, anebo i kdyby to byl jenom touchdown, tak jak padnete s míčem do té koncové zóny, jste tak šťastný. Because you're in the process of accomplishing. Protože jste v tom procesu dosahování. You know? Víte? It's just like as a new father. A nebo třeba když jste čerstvý táta. Aren't you happy when that first son is born? Nejste šťastný, když se vám narodil ten váš první kluk? You have so many dreams for him or that first daughter or what have you. A máte pro něj tolik snů. A nebo jestli je to vaše první dcera, to je jedno. It's when you can see progress, you can see new growth, you can see new people. A stejný je to i tady. Když vidíte postup, když vidíte nový růst, když vidíte nový lidi ve vaší skupině. Víte? Because you're accomplishing something. Protože něco dosahujete. Or when you got married, you were probably excited when you got married. A nebo když jste měli svatbu, tak jste z toho byli pravděpodobně nadšení. You know, you were happy because you wanted it to happen. Byli jste, protože jste to tak chtěli. Víte? Because you were accomplishing something, a goal that you had in mind. Protože jste něčeho významného dosáhli v životě, nějakého cíle, o kterým jste přemýšleli. So, that's when we're happy. A tehdy jsme šťastní. So, is self-image important? Takže záleží na tom, jak se na sebe díváme. As some of you brand new people here today, I don't know if you're with me or not. A pokud jste tady dneska úplně noví, tak nevím, jestli se mnou úplně souhlasíte. But I'm talking to some of the old people in the business too. Ale já tady taky mluvím k těm lidem, kteří už jsou v biznesu delší dobu. Because if you get to a point your business just isn't clicking along like you want it to, what do? Protože když se dostanete do situace, kdy vám biznes nešlape tak, jak byste chtěli, tak co uděláte? You find people that have it moving along and you get with them. No najdete si někoho, kdo roste a držíte se ho. I've known people in the business that their business wasn't going too well, so they started associating with other people whose business wasn't going too well, and they were good company for each other. Znám lidi, kterým to nešlo, a tak se začali scházet s dalšíma, kterým to nešlo. A dělali si vzájemně velmi dobrou společnost. Together, they got the business slowed up even more than it was separately. Společně se totiž zpomalili ještě líp než každý zvlášť. I have known people that were moving along well in this business, and all of a sudden they started taking up time with somebody that really had a lot of problems in it. Znal jsem lidi, kterým ten biznes šel parádně, ale najednou začali trávit čas s někým, kdo s ním měl spoustu problémů. And do you think the guy that didn't have the problems helped the guy that did have the problems? A myslíte, že ten, který neměl žádný problémy, pomohl tomu, který měl problémy? The guy that had the problems slowed the guy down with no problems. All of a sudden he had some too. Ne, ten, co měl problémy, zpomalil toho, který je neměl. Najednou začal mít taky. That's why we talk about the line of sponsorship. Proto mluvíme o tom, abyste se drželi aktivních uplineů. So that you can keep improving your self-image. Because, you know, when you learn to counsel, when you learn to be counseled, abyste dál zlepšovali svoje sebehodnocení. Protože víte, když konzultujete, když se učíte být konzultovaní, because every time you go for counseling, you should do what you were advised to do before you go back for counseling again. A kdykoliv jdete na konzultaci, tak byste měli udělat to, co vám konzultant řekl, než půjdete na konzultaci znovu. But you should associate as much as you can. That's why we have weekends. That's why we have rallies. That's why we have things like this. That's why we have the leadership weekends, the family reunions, the dream nights. A mezi tím byste prostě měli být u toho, jak nejvíc můžete. Od toho děláme seminářové víkendy, rally, takovýhle akce, leadershipy, tréninky a dream nighty. We do everything we can to put the most successful people in front of you so that you can get their thinking a little bit, because you see their thinking basically is very simple. It isn't complicated. Děláme všechno, co můžeme, aby jsme před vás dostali ty nejúspěšnější lidi, abyste se mohli nakazit trochu jejich myšlení. Jejich myšlení totiž vůbec není komplikovaný. And that's why a lot of people that isn't growing for think this is a complicated business. A spousta lidí, kteří nerostou, si myslí, že tohle je komplikované.